Vítám vás z dalšího vlogu, teď jste viděli, že jsem byla akorát na nechtech ve Faces Nail Bar na Žižkově, no a vždycky dělají ty nejkrásnější nechty. Jsem mega spokojená. Vůbec jsem nevěděla, co mám vymyslet a chtěla jsem původně takový ty glazed, honey glazed nail, něco takového, co měla Hailey Bieber, ale takhle jsem si to rozmyslela, no nevím, prostě. Takže se ukážu, že je takový mléčný. No, to jsme se stavili rychle v Albertu a jdeme domů, mám hrozný hlad. A už bych je docela ráda, aby začalo být trošku díl světlo, protože je úplná tma poledne. A jenom do Pařížsky, akorát já nevím přesně tu adresu. Už jsem se akorát odličila, ale vím, co se tady budu připravovat na spánek a budu si dělat svoji večerní rutinu. Jsem tak nějak chtěla popovídat o tom, co se vlastně v poslední době dělo a celkově ten konec roku byl pro mě brutálně náročný. A viděla jsem umírat babičku, která nakonec vlastně zemřela. Jeli jsme jí na pohřeb. Bylo kolem toho jakoby spoustu věcí, zařizování, stres. Babička nebydlela tady v Praze, ale bydlela až v Rakousku, takže jsme jezdili tam a zpátky. Do toho jsem třeba po tom pohřbu přijela ve 3 ráno a v 7 ráno jsem stávala do práce, protože byla hrozná vánice a prostě bylo to náročný. Do toho mi za týden po babičce umřel kocour, musela jsem ho nechat uspat na veterině. Já chápu, že byl starý, že byl nemocný, ale prostě mě oboje jako dost dostalo a myslím si, že to bylo vyvrcholení celého toho roku, kdy jsem vlastně pracovně jako byla hodně vytížená, hodně jsem si nakládala, protože jsem měla nějaký cíle a pak jsem vlastně skončila hospitalizovaná v nemocnici, protože to tělo to nezvládlo, jsem úplně hormonálně rozhozená a nebylo to moc dobrý, takže byla jsem 4 dny v nemocnici. 4 noci. A dávám se tak nějak jakože dokupy. Nevadí, všechno bude dobrý. A teď je mnohem líp. V podstatě, co jsem skončila v té nemocnici, tak jsem pak už moc nepracovala. Nechala jsem si vlastně celý Vánoce volno. A jenom jsem odpočívala. Hodně jsem spala, odpočívala, koukali jsme na filmy. Byla jsem jako v takovém zvláštním rozpoložení. Třeba Štědrý den pro mě úplně nebyl moc easy, nebyla jsem schopná stát z postele skoro 12, takže chudák jako máma moje to docela odřela, toho 24. je mi to hrozně líto, hrozně si to vyčítám, protože jsem jí chtěla pomoct, ale psychicky ani fyzicky to pro mě nebylo možný. No a teď se vlastně jako pořád dávám dokupy. Už pracovala jsem na Silvestra. Na Silvestra jsme vlastně byli u našich kamarádů jenom doma, tak jako v poklidu, byly tam i děti a tak, takže jako úplně v klídečku. A vlastně to bylo úplně perfektní. No a pak už jsem jako nějak začala pracovat, dávám to tak jako všechno dokupy, ale řekla jsem si, že chci ten život hodně změnit a že chci zaměřit na věci, kterých chci opravdu dosáhnout, a to je být šťastná vnitřně, být zdravá, být psychicky prostě v pohodě a užívat si ten život. Já jsem v podstatě poslední 2 roky pořád pracovala a nebyla jsem snad ani na jedních narozeninách, nebyla jsem nikde. Když jsme byli na dovolených, tak jsem byla jenom na 4 dny. Když jsme byli v Dubaji, tak jsem taky byla jenom na 4 noci a ještě k tomu jsem tam pracovala. Dělala jsem tam beauty party. V podstatě jsem se jakože vůbec nezastavila a neměla jsem pořádně jakože fakt dny volna, kdy nic nedělám. Třeba alespoň týden v kuse ani náhodou. Takže neustále jsem vlastně jela na plný obrátky, ale už jsem se nestarala o své psychické ani fyzické zdraví. A dopadlo to, jak to dopadlo. Babička mi strašně moc chybí mi, že ji nemůžu zavolat, že už ji neslyším její smích. Několikrát se mi o ní zdálo. Strašně mi chybí i kocour, protože jsem ho měla jak dlouho, 16 let. I dneska se mi o něm zdálo. Chybí mi, že když
ráno otevřu dveře, tak na mě nečeká, že ho nemůžu pomazlit. Je to hrozně smutný a je mi to hrozně líto, protože se mi prostě zbožňovalo. No, takže každopádně to celé mě donutilo se zamyslet hlavně v té nemocnici nad svým životním stylem a nad tím, co vlastně od života očekávám, co od něj chci. A to je hlavně být šťastná. To je nejdůležitější. Mě ve výsledku nezajímá nic jiného, než být spokojená, šťastná, být stabilní, mít zdravou rodinu a chci vidět šťastnou i svoji rodinu. To je pro mě taky hrozně důležitý. A ve výsledku nic víc mě nezajímá. Já si opravdu přeju jenom být šťastná a zdravá a to samé si přeju pro svoji rodinu. Ať jsme hlavně v pohodě, ať máme vždycky střechu nad hlavou, ať máme co jíst, ať máme zaplacené účty. A myslím si, že každá lidská bytost má totální nárok a právo na to být šťastná. A to si chci dopřát i já sobě, takže chci trošku pracovně jako v některých věcích zvolnit, ale zaměřit se na věci pracovní tak, abych už nemusela tolik pracovat. Takže YouTube, důvěřuji ti a myslím si, že vlogy bude jeden z těch projektů, na kterých se budu chtít opravdu víc zaměřit. No a uvidíme, protože časově docela dost konzumuje to stříhání těch vlogů, ale řekla jsem si prostě nevadí, udělám si na to vždycky nějaký den, který si to prostě sestříhám. A je to, prostě bude to moje priorita a pomalu a jestli se k tomu dostanu, hotovo. Bylo to teď hodně náročný, pořád ještě se z toho samozřejmě dostávám, ale vím a věřím tomu, že to přejde a že čas to trošku zahojí, když přijde to někoho, koho milujete, obzvlášť rodinu nebo zvířátko, když je to, pro mě to byl člen rodiny, já prostě jsem to jako co rozbožňovala, takže není to jednoduchý, prostě není, ale řekla jsem si, že to prostě nějak dáme. No, dneska jsem měla ale hezký den, měla jsem mít teda práci a to jsem nakonec zrušila kvůli nemoci klientky, ale tak jsem se aspoň pořádně vyspala, protože včera jsem si dala černý čaj na večer a nemohla jsem zaspat, takže jsem čuměla do rána. Vlastně jsem měla schůzku s mým známým kamarádem, tak to bylo krásný, byli jsme na obědě, dali jsme si dortíček, vyřídili jsme nějakou spolupráci. A bylo to super. Pak jsem teda byla v nemocnici s přítelem, protože ho chytil žlučník a teď už jsem doma. Přítel je v pohodě, má to prostě jenom jakože podrážděný, ani se nedivím po tom, co jedl přes Vánoce. No a další plány jsou takový, že chceme na celý únor asi nejspíš odjet pryč, nejspíš do Dubaje, prostě chci to nějak risknout, chci to zkusit a chci se posouvat v životě dál a ne stát na místě. Dubaj zbožňuju, takže plánuju to už delší dobu, tak jsem si říkala, kdy jindy než jako teď. Prostě už není na co čekat. A tak to prostě chci risknout. Uvidíme, jestli to zvládnu i finančně, psychicky, fyzicky, je to úplně vlastně nový, začnu v podstatě od nuly, ale věřím v to, že vesmír, Bůh nebo něco, co existuje, nějaká vyšší síla, že mě navede tím správným směrem a že všechno půjde tak, jak má. No, zítra máme focení s Dančou a pak potřebuju dodělat nějaké věci na Instagram. Chtěla bych už konečně představit svůj vlastní štětec, který používám už přijít více jak půl roku a ještě jsem doteďka neměla čas a nebyla jsem schopná pro to udělat nějakou kampaň. Takže zítra si uděláme nějaké věci. No a další věc, na který pracuju, je takový yoga event. Je to vlastně pro mého bratra manželku, ona je profesionální lektorka jógy a dokonce je specializovaná právě na těhotné a na maminky, takže přesně ví, jak s nimi cvičit. A říkala jsem si, že teď se chci o sebe víc starat, chci začít já cvičit, chci začít jogu, chci meditovat, protože ta hlava je velice důležitá. A uděláme takový malý jogový event 21. ledna, už mám dost míst obsazených, jsou tam asi 4 volné místa jenom, takže teď už jenom doufám, že se to jde obsadit, aby to bylo fakt jakože plný. Je to v nádherné místnosti, která má infračervené světlo, takže to bude krásně hřát, bude to velice příjemný, bude to aroma, i taková terapie s vonnými bylinnými ručníky, jako moc se na to těším, no a zjistila jsem, že vlastně nemám žádný oblačný na jogu. Takže něco budu muset vykoumat a chci začít chodit už úplně pravidelně. No, takže tak. Teď si tady dělám boost od Nuskinu, protože mi fakt
jako v začátku jsem z něj fakt nebyla vůbec nadšená, ale pak jsem tomu dala šanci. A pak jsem začala používat jako každý den a zjistila jsem, že fakt mi sjednocuje tu barevnost té pleti. Takže když máte jako pigmentový skvrny, jizvy po akné a tak bomba. Ono vlastně to má takový jako mikroproud, který vám to zapracuje hodně hluboko do pleti, což vlastně není jinak možný a zapracovává to přímo to jejich speciální sérum. Opravdu v začátku jsem z něho byla jako naštvaná, řekla jsem si, ty vado, to je k ničemu, ale nepoužívala jsem to pravidelně, tak sporadicky. Tak když to používám pravidelně, tak už nic jiného nechci. No a teď si dáme klasicky svoji oblíbenou, to je taky od Nuskinu. Jsme skoro všechno od Nuskinu. Oblíbenou noční masku. A to je skvělá, protože úplně nádherně hydratuje. A přijde mi, že je i dobrá na ty pupínky, což já teď tu pleť úplně, jako je to vidět, že není úplně v pohodě, protože jsem hormonálně úplně rozhozená. Moje dny chodí úplně jako všelijak. A samozřejmě se to odrazuje i na té pleti. Takže teď si dám takovou jako větší vrstvu, aby se to hezky prohydratovalo. A chci tohle používat každý den. Používám to jakože denně. Není to, že bych to používala 3x týdně, denně. Prostě každý den si takový udělám ten boost. Chvilku ho nechám vpít, dám si oční krém a jedu. No a pak si ještě dávám oční. Ne oční, jakože sérum na řasy. No. No, takže tak. Pak chci udělat nějaký content ještě pro Infokrásu. Mám s nimi něco domluveného a vlastně ještě s Infokrásou pak s jejich jakoby externím e-shopem, takže uvidíme. No a držte mi palce, protože teď jako to fakt chci dát všechno dokupy a dát sebe dokupy. A chtěla jsem jenom říct, že si tady jako nechci to brát, aby se mě nalitoval, nebo nechci to brát tak, že tady jakože brečím nebo tak, protože vím, že spousta lidí si prochází mnohem horším obdobím, mnohem horšíma věcma a absolutně nechci tady jako se nějak jakože litovat. Ale na jednu stranu beru tak, že každý máme právo na to procházet si svým obdobím různě a reagovat na různé věci jinak. A pro mě tohle bylo teď prostě náročný, poslední 2 roky opravdu byly dost těžký, ale to, co jsem chtěla říct, je, že pokud vás cokoliv trápí, máte pocit, že už to nezvládáte, že se hroutíte, známky jakýkoliv deprese, nespokojenosti, tak neváhejte, klidně napište mě, anonymně, já to nikde ventilovat nebudu, požádejte o pomoc, zavolejte si i na nějakou třeba linku, kde se tomuhle věnujou, jděte na terapii, jděte na jogu, na meditaci, na YouTube je spoustu skvělých videí, které vám dokážou pomoct s různýma úzkostnýma atakama a tak, i s depresema. YouTube je pro mě takové jako úplně, jak to říct, no, velký pomocník, protože na YouTube najdete opravdu spoustu pokladů. Já jsem teď hodně jedu různý meditační videa, manifestační videa. A teď jsem se začala pár dní psát do sešitu věci, za které jsem vděčná. Vždycky každý večer, nebo každý druhý večer se snažím si prostě napsat, i když se to třeba opakuje, to je úplně jedno, ale psát si věci, za které jsem vděčná, protože vám to hned vlastně jakoby změní ten váš pocit z toho negativního na ten pozitivní a jdete s tím i jakoby spát a berete si to do toho svého podvědomí a to se pak odráží další den a další den a další den a tak jako pomalu vytváříte takovou jako novou energii. Kdokoliv byste fakt potřeboval s čímkoliv pomoct, tak nemáhejte se na mě obrátit. Ráda přidám různý kontakty, i si sama já ráda popovídám, protože myslím si, že empatii mám dost velkou. A určitě, pokud byste měli pocit, že už je to fakt hodně špatný, tak se nebojte říct o pomoc i psychiatrovi, psychologovi, terapeutovi, komukoliv, než se nějak vnitřně trápit. Hodně věcí se dá řešit a určitě tak. No, já teď si tady ještě právě doposlechnu nějaký videa YouTube, napíšu si pár věcí, za které jsem vděčná a zhruba za 15 minut bych si měla jít lehnout, že ráno vstávám a máme focení. Takže tak, tohle bylo takový jako moje video promluva k vám. A jediné, co si fakt přeju, prostě, aby všichni jsme byli v pohodě, aby všichni byli spokojení, šťastní a někdy bych si přála, aby hodně věcí z tohohle světa zmizelo a už se nikdy nevrátily, jako různý zlo a závist. Spoustu věcí mě mrzí i od různých lidí a přátel a
A řekla jsem si, že prostě už nemá cenu se dál snažit ani si dál řešit, protože jsme tady teď, jako tady a teď, a ve svých myšlenkách už se nechci vracet ani do minulosti a nechci žít ani v budoucnosti, chci žít teď s tím, že si připravuju tu budoucnost lepší, s tím, co je teď, protože to, co teď zasadíte, jak se říká, vám vyroste. A teď se snažím sázet ty dobré věci. No a zjistila jsem totiž, že hodně jako jsem myšlenkama buď v minulosti nebo v budoucnosti a že nežiju teď, že jsem prostě v takovým nějakým, nevím, mimo. No, takže tak. Ale co jsem ještě chtěla říct je, že jsem hrozně moc vděčná za všechny moje klientky, za všechny mý followers, všichni, co jste mi psali, co jste se o mě zajímali, strašně si toho vážím, moc to pro mě znamená. No, už nebudu kecat. A jdu se ještě doposlechnout nějaký videa, sepsat si pár věcí a jdeme spinkat. Tak jo, zatím. Krásné dobré ráno, je asi minus 12 stupňů. Je mi hrozná zima, jsem v autě a je 9 ráno a já akorát vyrážím na focení. Mrzne mi obličej a fakt obdivuji tady pán s pejskem, že ten pejsek nemrzne, že nemá žádný pačkůrky, abych ho dala do nějaký bundy, ale alespoň teďka svítí sluníčko, což je hezký, no. A na to, že tady dneska je minus asi, já nevím, ráno bylo i minus 15 nebo ještě víc, tak za asi 10 dní má být plus 11, takže skvělý. To jako ty výkyvy, to je úplně ideální pro všechny, aby byly nemocný. Takže vyrážíme na focení. Krásný den, je pátek. Včera jsem vůbec nic nenatáčela, protože včera jsem neměla úplně dobrý den na rovinu. Některé dny jsou pro mě pořád takový jako dost náročný a jsou dny, kdy prostě nechci nic dělat, nikoho vidět ani s někým mluvit. Ale včera jsem alespoň byla doma, uklízela jsem, vařila jsem, dělala jsem si své věci, které jsem potřebovala, ale upřímně mi úplně jako vypadala jsem fakt hrozně včera, takže jsem nějak ani nechtěla úplně jako natáčet nebo tak. Prostě včera jsem si vzala takový jakoby volný den. No a dneska je pátek a je 10:30 a akorát čekám na klientku, budeme mít osobní kurz líčení, no a pak budeme muset asi s přítelem někam rychle na nějaký nákupy, protože jsme se rozhodli, že nakonec v neděli po focení jedeme na hory. Pojedeme jenom asi na 3 nebo 4 dny, víc ne. A na horách jsem nebyla jakože na horách jako lyžovačce asi 15 let. A přemýšlíme, jestli vůbec mám riskovat lyže, jestli mám kupovat nějakou výbavu nebo ne, nebo jestli mi někdo něco půjčí, protože přece jenom za 3-4 dny se člověk úplně nerozlyžuje tolik. Tak uvidíme, no. Přítel vůbec nikdy nebyl takhle na horách, nikdy nelyžoval ani nikdy nestál na snowboardu, takže pro něj to bude úplně poprvé. Takže pak asi vyrazíme jenom do nějakých obchodů pro nějaké jako základní vybavení a myslím si, že v Zaře mají moc hezký ty kolekce, koukneme na to, jestli to má smysl nebo ne. No, ale začínám se těšit, protože nás tam půjde asi 10-12 lidí, no 12 lidí, celá parta vlastně na ty hory. A spoustu holek nebude lyžovat, většina z nich vlastně nebude, takže bych mohla být klidně s nima, můžeme tam do spáčka a všechno. Tak se těším. No takže uvidíme. Budou nějaký přípravy asi dneska na ty hory. Kurz máme za sebou a přítel mi koupil tenhle svetr na hory. Miluju, jako tohle je prostě úplně typický sněhový horový svetr. No, takže tak. Jako je takový velký, ale to nevadí. To nevadí. Potřebuju do banky vybrat peníze. První banka zavřená, druhá banka nemají pokladnu a v třetí bance jsem zjistila, že nemám u sebe občanku. Jsem musela vrátit. Úžasný. Krása. Jsem v Zaře a zkouším si tady ten komplet, to M-ko. Docela dost na tělo. To mám trošku, no jsem prostě malá. Tady je to trošku větší, ale to se dá asi vzadu sepnout, tam jsou nějaký klipsy. No. Takhle nějak.
A zkoušela jsem si bundy. Zkoušela jsem si jejich klasickou bundu k tomu, která stojí teda přes 4000. Pak pánskou takovouhle bílou, to je docela fajn. A ještě pánskou takovouhle stříbrnou, ale tam je obrovská, je strašně široká, takže to nic. Tak uvidíme, jestli si třeba ještě najdu nějakou bundu, nebo si vezmu možná tuhle, tohle je fajn a má jakoby 2 zipy. Tak uvidíme. Tak mám jenom jednu botu. Nevím. Co tady má tady nějakou bouli. Nějak to nesedí. Akorát jsem se vykoupala, jsem doma a koupili jsme teda v... No, úplně rozmazaný oči, jsem se to snažila nějak odlíčit a nešlo mi to. A koupili jsme teda v Zahře takový bílý overall na lyže a ještě jsem byla v Tezenisu a tam jsme koupili různý termoprádlo, tím, že jdem opravdu na 3-4 dny a budu lyžovat možná jenom 2krát, tak možná, tak jsem to nechtěla úplně přehánět. No a přišla jsem domů, jsem se tady poklidila, vyřídila a teď vlastně jsem se vykoupala, ještě se tady doodlíčím tu řasenku, která mi vůbec nešla umýt. A zjistila jsem ve vaně, že můj gel na odlíčení, co mám od Nuskinu, který mám fakt ráda, tak já nevím, co se stalo, asi jsem ho blbě zavřela, nebo já nevím. A jak jsem ho jakoby blbě zavřela a takhle jsem ho položila dolů, má to víčko dole, tak mi vytek. Nebudu se k tomu vyjadřovat, takže jsem si úplně novej. Nevím, co mám na to říct. Vůbec nevím, co mám na to říct. Prostě si musím objednat novej. Zítra musím nutně do drogerie. Musím pro tamponky, musím dokoupit nějaký zásoby, protože to je katastrofa. A používám vlastně na vlasy spray, což je ochrana proti teplu, mám ho ze svého kadeřnictví. Moc hezky voní. Nějak jako by mi nepřijde, že bych cítila úplně, že by to třeba fixovalo, to ne, ale aspoň to doufám chránit. To takový trošičku olejový, ale nemastí to úplně vlasy, nebo nepřijde mi, že by to mastilo nějak vlasy. Klasika Dysonek a jdeme to foukat. Tady je vždycky taková zima, že jdu od auta ke dveřím, tak mám vždycky pocit, že úplně už jsem rampuch, tady vždycky hrozně fouká. No a teď už jdu na focení. Mám hlad. Kdy já nemám hlad. Akorát jsme skončili focení, všechno bylo super, bylo to moc příjemný a já jsem teď ještě rychle skočila do Rossmana. Tam jsem koupila tady ten drink od Money, to mám ráda, když jako nestíhám, jednu dobu jsem to pila fakt často a když nestíhám jíst, tak je to super. No a chtěla jsem jenom narychlo koupit nějaký šampony, než mi přijdou moje oblíbený. No a viděla jsem tady tu značku Monday, tak jsem teda od nich vzala kondicionér, který má uhlazovat ty vlasy, tak uvidíme. A přemýšlela jsem i nad šampónem, ale mě byl v něm kokosový olej a bojím se, že mi to ty vlasy bude mastit, tak jsem vzala kondicionér. No a co se týče šampónu, tak jsem vzala úplně zase nějakou jinou značku. Christine S, je to nějaký jejich signature shampoo a píšou, že je vlastně na denní mytí pro moisturized a looking shiny, takže bude hydratovat a ty vlasy by se měly lesknout. A pak jsem tam ještě rychle vzala nějaký pinetky a tak. No a jsem si tam vzala, měli ve slevě tady ten olejček, pomeranč a z kořice a chci si to dát do difuzéru, aby to hezky vonilo. No klasicky nějaký tamponky a odličovač dvoufázový na oči, tady ten od Nivea, ten mám asi úplně nejradši, protože je i na voděodolnou řasenku. No a toť vše a frčíme
za další klientku, všechno musím uklidit, upravit doma a mezi tím budu si popíjet tu manu, takže zatím pa. Akorát jsme na cestě do ARS Clinic s maminkou, máme dneska kontrolu, uvidíme, co budeme dělat a budeme i natáčet dneska vlastně video, reelsko přímo ve spolupráci s ARS Clinic a jak už jsem zmiňovala, tak tam vlastně bude probíhat soutěž u nich. Takže už jsme tady, paní doktorka je tady, tady máme lehátko, druhá paní doktorka a tady se dějou zázraky. Ale to další množství dávám, aby to bylo sjednocenější. Máme hotovo, vypadám jako Frankenstein. Dávali jsme Linerace, což je takový tekutý kolagen, nebo čistý kolagen do pleti. Ta aplikace není úplně nejpříjemnější, myslím si, že to je vidět, že jsem dobře rozpíchaná, ale ten výsledek stojí za to a vlastně příště už budeme dávat botox a když si před tím botoxem právě dáte to Linerace, tak ono to krásně ten botox podpoří a ten botox vám jako asi za mě i díl vydrží a má to prostě takový mnohem hezčí a lepší efekt. No, ale bylo to docela záživný. Takže tak. A jdeme. Tak jsme zpátky z nákupu a brali jsme nějaký termoprádlo, koupili jsme mi ještě rukavice a brýle na lyže, jenom jakože jsou pro do slunečního lyžování nebo jako do slunečního počasí, takhle. No ale co mě hrozně baví, že, co jsem chtěla ukázat, že v H&M mají takovéhle ponožky, které vlastně mají napsáno apresky na sobě a tyhle ty jsou dokonce třpitivý a mají na sobě napsáno Les Alps. Takže na hory úplně ideální. No a teď už jedeme jenom pro nějaké jídlo, nějakou polívku a tak. A domů potřebuji se zabalit a připravit na zítra a ještě zítra pracuju, takže to bude docela dost záživný. Ještě budu mít dlouhý večer. Takže balíme se na hory a máme toho nějak hodně, no, na to, že jedeme na 4 dny, tak masakr. Prostě hory. Nevyjdem se.